Jmenuji se Tomáš Moravec, pocházím z Prahy, z České republiky. Zde na Bienále představuji svou starší práci s prostým názvem Paleta z roku 2008. Jedná se o videodokumentaci několika jízd s jakýmsi modifikovaným vehiklem Europaletou, která je schopná jízdy v tramvajových kolejích, konkrétně ve městě Bratislava. A chtěl bych ještě poděkovat Romanu Štětinovi, který byl kameramanem tohoto videa, bez něhož by nikdy nevzniklo. Díky, Romane.